Vítejte u další epizody Vesel podcastu. Dnes se budeme věnovat tématu, které zajímá snad každého single muže a zároveň je super důležitý pro nás ženy. A to téma je, jak oslovit ženu. Je to jedna z nejčastějších otázek, které od mužů dostávám a není se čemu divit. Právě tady totiž mnoho vztahů nikdy nezačne. Ne proto, že by mezi těmi dvěma nebyla přitažlivost, ne proto, že by si neměli co říct, ale jednoduše proto, že muž neudělá ten první krok. Přitom schopnost oslovit ženu není jen seznamovací dovednost, je to dovednost životní. Učí vás zvládat strach, komunikovat s lidmi, vyjádřit zájem a udělat první krok i v situacích, kde nemáte jistotu výsledku. Myslím, že by se jí měl naučit každý muž. Před pár lety ani jiná možnost nebyla, než seznámit se v divočině, pěkně tváří v tvář. Tak jo, nejdříve se podíváme na oslovování žen v reálném životě a na konci se krátce dotkneme online seznamování. Teď budu chvíli mluvit za ženy. My chceme, aby nás muži oslovovali. Opravdu. Jenže děje se to mnohem méně, než si většina lidí myslí. A to platí i pro velmi atraktivní ženy. Mnoho mužů má strach. Bojí se odmítnutí, bojí se, že budou působit trapně, nebo že budou vypadat jako úchylové a další jednoduše nevědí, jak na to. Ve výsledku mnoho žen dnes dostává pozornost hlavně od opilých mužů v barech nebo formou pokřikování na ulici. A ne, tohle ženy opravdu nechtějí. Chceme, aby nás oslovovali muži, kteří jsou střízliví, příjemní, autentičtí, mají odvahu udělat první krok. A ještě jednu důležitou věc bych chtěla říct hned na začátku. Když dnes budu mluvit o oslovování žen, nemluvím o manipulaci, nemluvím o tricích, nemluvím o tom, jak dostat ženu do postele, mluvím o schopnosti autenticky projevit zájem o člověka, který vás přitahuje. S respektem, s integritou a s vědomím, že i druhý člověk má právo říct ne. Věřte mi, že pokud se tuto dovednost naučíte, okamžitě se odlišíte od většiny ostatních mužů, protože ženy nehledají jen hezkou tvář. Hledají muže, který má charisma, je sebevědomý, společensky inteligentní, umí komunikovat, dokáže vytvořit příjemnou atmosféru. Muže, vedle kterého se cítí dobře, muže, který rozumí ženám a dokáže naplánovat rande. Tyto dovednosti vám navíc pomohou i jinde v životě. Pomohou vám v práci, v podnikání, při navazování přátelství i v běžném kontaktu s lidmi. Jakmile se jednou naučíte, zůstanou vám. Teď, než se pustíme do samotného oslovení, musíme se objektivně podívat na něco mnohem důležitějšího. Na vás a na váš život. Většina mužů si myslí, že jejich problém je v tom, že neznají správnou hlášku nebo techniku. Že existuje nějaká magická věta, po které budou ženy automaticky reagovat pozitivně. Jenže takhle to nefunguje. Úspěch u žen není výsledkem jedné věty, je výsledkem toho, kým jste. Proto bych vám chtěla poradit, abyste se na seznamování dívali komplexně. Máte svůj vlastní život? Nějaký směr, cíle nebo zájmy, které vás naplňují? Protože ženy většinou nehledají dokonalého muže. Hledají muže, který ví, kam směřuje. Jak se o sebe staráte? Nemusíte být model ani vrcholový sportovec, ale pečujete o svůj vzhled, zdraví a prostředí, ve kterém žijete? Kdyby k vám dnes přišla žena, cítila by se u vás dobře? Zeptejte se kamarádek. A co vaše sebevědomí? Ne to hrané machrování, ale skutečné sebevědomí, které vzniká z toho, že víte, kdo jste a stojíte si za tím. Máte přátele, koníčky a život, který vás baví? Nebo čekáte, že vás šťastným udělá až vztah? Protože žádná žena nechce být jediným zdrojem štěstí ve vašem životě. Někdy totiž není potřeba změnit způsob, jakým oslovujete ženy. Někdy je nejdřív potřeba vybudovat pevnější základy. Dobrá zpráva je, že na tom všem se dá pracovat. Když jsme si řekli to nejdůležitější, pojďme se podívat na samotné oslovení. Dobře, vidíte ženu, která vás zaujala. Co dál? První věc je nastavení mysli.
Mnoho mužů si vytváří příběhy, které jim vůbec nepomáhají. Jako neosloví mi, protože určitě nejsem její typ, je moc krásná, určitě má přítele. Taková žena by o mě nikdy neměla zájem. Jenomže pravda je, že tohle všechno jsou limitující domněnky. Vy nevíte, jestli má přítele, nevíte, jestli jste její typ, nevíte ani, jaká je. A dokud ji neoslovíte, nikdy se to nedozvíte. Ale zároveň je důležité mít realistické očekávání. Pokud někdo sní třeba o partnerce, která je slavná modelka nebo herečka, potom je fér položit si otázku, co nabízím takové ženě já. Jdeme na samotné oslovení. Řekněme, že jste někde venku, vidíte ženu, která vás zaujme a rozhodnete se ji oslovit. První pravidlo je, ujistěte se, že jste v dobré náladě. Možná to zní zvláštně, ale ženy hned vnímají energii. Pokud máte strach, jste vystresovaní nebo zoufalí, bude to cítit. Naopak, pokud jste uvolnění, usměvaví a v pohodě, bude se vedle vás cítit příjemně. Druhým krokem je samotné oslovení. A tady mám pro vás dobrou zprávu. Nemusíte vymýšlet žádné geniální hlášky, nemusíte být stand-up komik, nemusíte mít připravený dokonalý scénář. Ve skutečnosti je často nejlepší jednoduchost. Usmějte se, navažte oční kontakt, získejte její pozornost a řekněte úplně něco obyčejného. Příklad. Ahoj, všiml jsem si tě a přišla jsi mi sympatická, tak jsem se přišel představit. To úplně stačí. V tu chvíli už děláte něco, k čemu se většina mužů nikdy neodhodlá. A právě teď přichází část, která bývá pro mnoho mužů nejtěžší. Potřebujete pokračovat v konverzaci. Ano, vážně, musíte mluvit dál. Nestačí přijít k ženě a říct jednu větu a pak tam stát v tichu a doufat, že s vámi hned začne konverzovat. To nefunguje. Potřebujete jí dát čas, aby si mohla udělat obrázek o tom, kdo jste. Aby zjistila, jestli se vedle vás cítí příjemně, jestli jste zajímavý, jestli jste člověk, se kterým by si chtěla povídat. Pojďme se tedy na chvíli zastavit. Uděláme si cvičení. Představte si, že vás osloví úplně cizí člověk. Jak byste chtěli, aby to udělalo? Co by ve vás vzbudilo pocit bezpečí? Co by vás na tomto člověku zaujalo? Co byste o něm chtěli vědět? Zkuste si na tyto otázky někdy odpovědět. Možná vás překvapí, kolik postřehů vám to přinese. A teď zpátky k oslovování. Důvod, proč pokračujete sám v mluvení, není ten, že musíte pronést nějakou dokonalou řeč. Je to mnohem jednodušší. Chvíli sám mluvíte a dáváte jí tím čas uvědomit si. Aha, tenhle člověk je v pohodě. Nesnaží se mě zatáhnout do sekty ani mi něco prodat. Můžu s ním mluvit a teprve teď se žena začne zapojovat do konverzace. Pár praktických tipů. Nedělejte z konverzace pracovní pohovor. Spousta mužů začne okamžitě chrlit otázky. Odkud jsi, co děláš, kolik ti je, kde bydlíš. To připomíná výslech a navíc je to nuda. Rozhovor by měl být lehký a přirozený. Místo nekonečné série otázek zkuste přidat vlastní postřeh nebo něco o sobě. Důležitá věc, ženu jste oslovili proto, že vás přitahuje a musíte to dát jemně najevo. Ne používat balící hlášky, ale také nepředstírejte, že jste ji zastavili jenom proto, abyste si popovídali o počasí. Žena potřebuje vědět, jaký je váš úmysl a na konci dne jsou jenom dvě možnosti. První možnost je, že žena zájem nemá. Možná má partnera, možná prostě nejste její typ a to je naprosto v pohodě. Neznamená to, že s vámi není něco v pořádku. Znamená to jen, že tenhle konkrétní člověk nemá zájem. Druhá možnost je
že zájem má. A pak si na ně můžete vzít kontakt, domluvit si schůzku, nebo se třeba rovnou vydáte někam na drink. A je to. Vidíte? Není to žádná věda. Je to dovednost, kterou se může naučit každý muž. Proto o tom tak ráda mluvím, protože je to něco, co můžete trénovat a zlepšovat, tak abyste dokázali oslovovat ženy přirozeně, sebevědomně, s respektem, bez trapných her. Než se rozloučíme, pojďme se ještě na chvíli podívat do online světa. Nebudeme dnes rozebírat seznamovací aplikace, profilové fotografie, ani to, jak si vytvořit atraktivní profil. To bude samotná epizoda. Dnes se podíváme jen na první zprávu. Možná jste někomu napsali na Facebooku, možná jste získali match na Tinderu, možná se chystáte napsat ženě na Instagramu a přichází otázka, co jí napsat. Moje rada je stejná jako v reálném životě i v online světě, je dobré říct, víc než jen ahoj. Psala jsem o tom příspěvek na Facebooku. Hodně mužů totiž pošle ženě jedno slovo. Ahoj. A pak čekají, že konverzaci povede ona, nebo napíší, jak se máš. A tady se dostáváme k další věci. Na otázku, jak se máš, se ve skutečnosti v ženském světě odpovídá mnohem složitěji, než si lidé myslí, protože kdybychom odpovídali úplně upřímně, mohli bychom mluvit hodinu o práci, rodině, vztazích, emocích, stresu, kamarádkách a našem psovi. Proto vám doporučuji něco jiného. Buďte konkrétní, reagujte na její profil, na něco, co sdílí, na fotku, na společný zájem, na něco, co vás skutečně zaujalo. Dejte jí něco, na co se dá snadno a s chutí odpovědět. Nedělejte z ní člověka, který musí od první zprávy táhnout celou konverzaci. Na závěr bych vám chtěla přidat ještě jednu myšlenku. Jak děláte jednu věc, tak děláte všechno. Pokud budete k ženám přistupovat s respektem, upřímností a opravdovým zájmem, projeví se to nejen ve vašem seznamování, ale i v dalších oblastech života. A jestli cítíte, že vás při oslovování brzdí nervozita nebo strach z odmítnutí a chtěli byste na tom zapracovat, nabízím bezplatnou úvodní konzultaci, podíváme se na vaši konkrétní situaci a zjistíme, co vám nejvíc pomůže. Odkaz najdete v popisu epizody. Děkuji, že jste dnes poslouchali, děkuji, že na sobě pracujete a děkuji, že máte odvahu dělat první kroky, protože právě od nich často začínají ty nejkrásnější příběhy. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u další epizody Vesele podcastu.